Tak dobrý den, já vás vítám v pátém týdnu výuky SharePointu. Budeme pokračovat dál v našem týmu, našem našem intranetu, vytvořeném kdysi v Teamsech a, a podíváme se na příspěvky. A ty už jsme probírali, ale jsou poměrně důležité, takže si je radši zopakujeme ještě a půjdeme na to, tak jako u těch jiných webových částí, protože zatím jsme byli trošku zpovykaní u příspěvků, že byly nachystané na té domovské stránce. Neboli nachystáme si stránku příspěvky, čili z vašeho intranetu ozubené kolečko přidat stránku. Máme tam nachystanou tu šablonu Jednoduchá stránka. Vytvoříme stránku, nazveme tu stránku příspěvky. A vložíme si tam patřičnou webovou část. Čili ťukneme plusko v jediném jednosloucovém oddílu, vybereme část webovou příspěvky. No a protože my jsme některé stránky měli jako příspěvky, tak se teď nemusíme zdržovat s tím, že bychom ty příspěvky vytvářeli. Nejsou to všechny stránky, ale jenom ty, které byly vytvořeny jako příspěvky, po případě propagované. Na příspěvky zpátky, už to nejde z příspěvku. Prostou stránku udělat nemůžeme. Víme, že tam máme obrázek, který našel na té stránce jako první název a autora a případně anotaci vytvořenou z prvního řádku. No a. Ta webová část příspěvky může být různě organizovaná, protože my se na to díváme teď z pohledu těch webových částí. Takže si klikneme na tušku a podívejme se teď trošku na to, jaké jsou tady možnosti. První sekce, zdroj příspěvku, ona ta sekce mimochodem jde zbalit, kdyby nám vadila, a zase rozbalit. No a. My se podíváme na ty možnosti, které tady jsou. On, když jsme si neřekli jinak, tak čerpá ty příspěvky z našeho webu. Ale mohli bychom čerpat i z jiných webu, což. By se, by se vám teď hůř dělalo než mě, protože já mám těch webů na musu více, tak předvedu, nemusíte zkoušet webové vybrané weby, zatím jsem žádný nevybral, takže po levé straně je to prázdné. A vyberu třeba příspěvky, které by byly na cvičení 101 povinného předmětu. Jo, tam jsme žádné neměli. Přímo v, té web, přímo v tom předmětu tak ťuknu zobrazit více a v, vezmu třeba tým move pracovníci ředitelství a už tam naběhly příspěvky z toho webu. Já jsem vám říkal, že tímto způsobem jsou chystány, Intranetové webové stránky MUVSu. Takže když se podívám v nové kartě, to budu teď jenom předvádět sám, a tam se podívám na to, co uživatelsky možná znáte, a občas také na tom něco ukážu, to je intranet MUVSu, tak tady máte v těch příspěvcích. Tu pracovníci provoz, tu studenti studium, samozřejmě pracovníci provoz, vy byste neviděli, protože na to nemáme oprávnění, ale oprávnění budeme probírat podrobněji příští týden. Takže tady evidentně se čerpá z více webů, potom ty weby jsou nadepsané, jsou citlivé, to znamená, že kdybych klikl na pracovníci provoz, tak mi to ukáže ten patřičný týmový web. Já se vrátím zpátky a chtěla jsem se podívat, jak je to zařízené na té stránce, když ťuknu upravit, což já můžu, vy nemůžete, protože tam nemáte patřičná oprávnění. To by asi nebylo dobré, kdyby se v tom několik stovek studentů musu mohlo, mohlo upravovat ty stránky. A vidíme, že když ťuknu na tušku u příspěvku, tak je to tam ta varianta vybrané weby. A když se podívám zobrazit více, tak vidím ještě více, že jsou tam čtyři nebo kolik dílčích webů. A z nich se načítají ty příspěvky, abyste nemuseli najíždět do těch dílčích webů a abyste to viděli rovnou na té stránce. Také by to mohl být jenom jeden jiný web a mohli bychom to nazvat příspěvky ze zpřízněného intranetu na toto a toto téma. Já nechci zasahnout teďka do té stránky Movesu, kdybych tady někde se třeba překlepl, takže zadám zahodit změny. On mi řekne, a naposledy jste to upravoval, já ne, ale pan doktor Andres, vidíme i který uživatel, 10.3. třetí něco tam doplňoval do struktury té stránky a ano, k této verzi se chci vrátit, takže ťuknu OK. Dobře, vrátíme se na to, co vy vidíte a co vy můžete ovlivnit. Kdyby tam bylo doporučeno pro aktuálního uživatele, tak vám tam vyběhnou vybrané příspěvky, řekněme bez většího řádu, které on předpokládá, že by se vám mohly líbit. Spíš budeme používat i exaktní tento web a vybrané weby. V našem případě tam necháme tento web a máme tam zase ty staré čtyři známé příspěvky. Víme, že ten pátý nejstarší na téma rekonstrukce se tam v už úzovkách nevešel. Kdybychom ho tam chtěli umístit, ne natrvalo, ale prostě mít tam větší kapacitu těch příspěvků, tak bychom mohli změnit to rozložení hlavní příspěvek, které tam zatím je, na seznam. A vidíte, že ty příspěvky jsou pod sebou. Pořád jsou čtyři, ale u seznamu můžeme zvýšit kapacitu. Když ji průce zvýším na osm, tak už tam se vejde i ta rekonstrukce, protože ta je pátá. Najedu si zpátky na čtyři a podívám se, co to je zobrazit kompaktní zobrazení. Zaškrtnu a vidíte, že už tam nejsou obrázky a zabírá to méně místa. Ovšem nebylo by to tak atraktivní, když zruším zaškrtnutí, tak už tam zase ty obrázky vidím, přičemž si ještě můžu regulovat, co zobrazuju, čili když zadám zobrazit autora, tak by nebyly ne, ne zobrazení ty, kteří aktualizovali naposledy. Stejně tak zobrazení datum prvního publikování, datum, které tam vybíhá, a počet zobrazení ten tady teď, teď nevidíme, protože tam není něco zapnuté na úrovni toho webu na počítání. Co je důležité, je tam možnost zaškrtnutí skrýt tuto část, pokud tady není nic. No, tak jak já nasymuloval, že tam nebude nic? Například tím, že aplikuji filtr, rozbalím. Přece ten filtr ve vlastnostech stránky, jsme si zkoušeli vlastnosti stránky a vyberu vlastnost kategorie, ale nezadám tam ten Encian. Kategorie se rovná nic. A takový příspěvek tam nemáme, takže teď jsme v situaci, že tam není žádný příspěvek. řečeno jsou tam nějaké ty návodné rady a můžeme zkusit zaškrtnout nad těma filtrama skrytou tuto část webu, pokud tady není nic. A máme, máme tam prázdno, nezabírá to místo. Tohle to funguje u vícera webových částí. Mimochodem ono je, řeknete, teď to tam pořád je to příspěvky. Ale když to na chviličku vypublikuji, eh, tak eh, tam skutečně eh, pod tím nic není. Byl tam jenom název příspěvky, ale to je název stránky. To je s tou webovou částí. Proč? No, protože když ťuknu upravit, tak logicky tam musí mít aspoň ten rámeček, aby byla cesta zpátky. Takže když ťuknu tu tušku a, zadám, a zruším tam to zaškrtnutí, tak už zase uvidím více a viděl bych to, viděl bych to pak i při té publikaci. Vratíme se z toho stavu, kdy tam nebyl žádný příspěvek tím, že ve filtru místo vlastnosti stránky zadáme, zadáme název, zahrnuje slova a necháme to nevyplněné a tím tam budou ty původní příspěvky, tak jako jsme je měli před chviličkou co přeskočíme, protože si to příště řekneme, až budeme znát víc o oprávněních, tak je ta volba povolit cílení na cílou skupinu. Zatím jenom řeknu, že mi bude moc říct, že třeba tu webovou část příspěvky uvidí jenom pracovníci oddělení, nebo jenom novák. Jo, čili když si nějak nastavím ta oprávnění, tak jedna věc je, že jestli uvidí svoje příspěvky a jedna věc je, jestli uvidí vůbec tu webovou část pro ukázku, zase na chviličku naběhnu do toho internetu Movesu. Vidíte, že já tam v rozcestníku vidím pracovníky a studenty. To je pomocí, pomocí rychlých odkazů, ale vy, když byste viděli pracovníky a klikli do nich, tak by se vám ukázalo, že na to nemáte oprávnění. A já chci dál, já chci, abyste ani neviděli tu dlaždici. Takže když čuknu upravit, tak vidíte, že u té dlaždice je jakási ikonka s postavičkama. Když na to kliknu, není to pravda, nejsou to přísvivky, je to rychlý odkaz, ale je to analogické, tak vidíte, že je tady povolit cílení na cílovou skupinu. A někde, to, je to že to zaškrtnu, to ještě věci. To je věc jedna. A druhá věc je, že u konkrétního odkazu, když ťuknu na tušku, tak vidíte, že je tam cílová skupina 32 tisíců má pracovník. To 32 tisíc je nějaké interní číslování pracoviště na ČVUT. 32 začíná MUVS a 32 tisíc je konkrétně, jsou všichni pracovníci. Čili tu dlaždici vidí pouze ti, kteří jsou v té skupině 32 000 má pracovník, tedy pracovníci. Opět z toho vyběhnou bez, bez uložení a tím jsme si zopakovali téměř všechno u, u, těch, u těch, příspěvků, jenom ještě tu poslední sekci mírně zkomentuji. Aha, teď jsem tady pořád na tom webu musu, to jsem nechtěl, takže jsem zapomněl kliknout o řádek výš. A tady v tom uspořádání by se to lišilo. My už jsme naznačili, že více příspěvků tam bude vidět v seznamu. Ostatně máme ho teď na čtyřce. Když bych zadal vedle sebe, tak to bude ve dvou sloupečkách. Na první pohled to vypadá podobně jako ten výchozí stav, hlavní příspěvek, ten nejnovější příspěvek nemá už větší místečko, jenom je to ve dvou sloupečkách. A tady byste mohli zase zvětšit počet, dokonce až na dvanáctku. Čili ta, ta maximální kapacita se liší podle toho, jakou jaké rozložení využijete. Příspěvky z centrálního webu. Je zase jiné uspořádání, kde nejnovější tři příspěvky jsou s obrázkem, další jsou jenom s volnými texty. Karusel je zobrazen poslední příspěvek s možností pomocí navigace šipkama se přesouvat na další snímky. Také je to možné rychleji přeskočit pomocí těch koleček dole, pokud vím, na kterém pořadí ten snímek je. A poslední jsou dlaždice, které vypadají podobně jako hlavní příspěvek, jenže tady je akcent na obrázky. Takže co dlaždice, to obrázek. A jediné, co tam je, je název, kam se skáče. Jinak tam další podrobnosti, tedy datum, kdy popis, nejsou. A když tedy víme, že je tam různý počet kapacity, tak pochopíme, že dole, když bych měl vedle sebe, no tak je tam, by tam mělo být více možností, když nasouvám ty příspěvky. Což tady teď není vidět, ale kdybych na chviličku klikl všechny příspěvky, jo, ta vodorovná čára tam zůstala, ale vidíte, že bych to mohl obsazovat do 12 políčka, i když teď by ta vodorovná čára měla být pod tou dvanáctkou. To jsme si už ukazovali, jak jsme tam akcentovali ty, které, které, se týkají rekonstrukce a než jsme to posunuli na to první či druhé pořadí. A pak jsme si to ukazovali variantně s tím filtrem s využitím sloupečku kategorie. Tím jsme si zopakovali a možná trochu prohloubili ty příspěvky a pojďme už na další kapitolu 5.3 Multimédia. To bude samostatná věc, takže si ťukneme znovu publikovat a vytvoříme si na to novou stránku. Neboli ozubené kolečko, přidat stránku. Využijeme opět tu šablonu, která se nabízí. To je jednoduchá stránka a nazveme teď to trošku zazlobilo, že to tu šablonu nenabídlo. Tak já to zadám s názvem X a zkusím ještě jednou tu stránku vytvořit, aby se tam uplatnila ta šablona. Tu Xovou časem pak můžu smazat. Takže ozubené kolečko, přidat stránku. Už šablona zabrala, a jednoduchá stránka a vytvořím stránku. Nazveme, nazveme, to multimédia. Tak já se omlouvám, pokud budu zývat dneska, ale protože jsme mého otce vezli do nemocnice někdy v noci a šel jsem spát až po jedné hodině stával v pět ráno, tak toho moc na naspáno nemám, když tak se na sebe otevřu tady okno. Tak multimédia a tam máme na pořadu tři dílčí kapitoly. Jedna lepší než druhá, to neříkám ironicky. Čili rychlý graf je, ekonoma potěší, chci narychlo informovat svůj tým o nějakých výsledcích. Dejme tomu, že firma Encian vyrábí a distribuje programy, má jich šest, to si hodně užijeme pak v Power BI, a my chceme zatím jenom říct, jaké byly výsledky v lednu a šernu, budeme zkoumat podrobněji první pololetí roku 2031. Klikneme tedy na plusko kulaté u jediného oddílu jednosloupcového a zadáme graf. graf. Webová část rychlý graf je sice jediná, ale má dvě dílší varianty, také by to mohly být dva různé dvě různé ikony, mají to pod jednou. Já tomu říkám starý graf, protože kdysi býval jenom tenhle typ grafu a nový graf. Začněme tím starým, který má svůj půvapy doteď, protože se snadno rychle vyplní. Čili vložili jsme a teď už se neodkazujeme na něco, co bylo nachystáno, jak bylo v knihovně dokumentů, nebo jak byly příspěvky, že jsme vycházeli ze strany, ale něco opravdu vytvoříme do té webové části. Takže tukneme do tušky a v první sekci si můžeme vybrat, jestli ten graf bude sloupcový. Vždycky je tam jenom jedna datová řada, takže to nebude nějaký skládaný nebo skupinový sloupcový graf, ale bude to sloupcový s jednou datovou řadou. Když je to jedna datová řada, tak by to mohlo být také výsečový, tedy koláčový se mu taky někdy říká. Necháme sloupcový. Teď jsou tady v sekci data ty dvě varianty, ta stará, zadat data, ta nová, získat data. Uvidíme časem, co bude ta druhá. A my necháme zatím tu první variantu a systematicky začneme, přeskočíme zatím popisek data hodnotu a zadáme, že na vodorovné ose, Chceme mít měsíce, čili do vodorovná ose napíšu slovíčko měsíce. Do svislé osy napíšeme tržby v káče. Tak osy už by byly popsány, vidíte to krásně i v tom grafu. A teď tam budeme vkládat, budeme vkládat hodnoty, což je ta předchozí sekce. Vidíte, že je tam popisek dat a k tomu hodnota. To bude dvojice, kterou můžeme zopakovat maximálně 12 krát, tím, že budeme čukat dole do, do přidat. První popisek bude leden a k tomu číslo 147 200 bez mezer. Tady se nesmí napsat mezera mezi tisícovkami. celé pololetí. To znamená, že vám dodám tady na dalším snímku. Tak teď mě nějak zlobí myš. Tak snad se zpamatuje. No. Tak, tak, zatím ťuknu prstem, naštěstí mám dotykový e, obrazovku a Jo, už se spamatovala myš. E, takže e, tady máte podklady pro další e, měsíce. U mě s mezerou, abyste na to dobře viděli, ale vy to píšete bez mezery. Čili dole pod tím ťuknu přidat, e, napíšu únor a hodnotu 172 700. E, znovu přidat, e, popisek bude březen, 83 300 znovu přidat duben 131 700 následuje květen 228 400 a na přidat červen 190 600. No, vidíte, jak krásně se ten graf rovnou nachystal. Máme ho i s těma popiskama. Že bych u něj měnil barvu nebo charakter těch popisků, to není to Excel, je to jednoduchý graf ve webovém rozhraní. To byl ten starý první typ. Tukneme plusko a ještě jednou rychlý graf. Všichni vidíte graf? Ráno to někomu zlobilo a neměl to pod názvem Rychlý graf, ale Quick Graf, jo, z nějakého podivného důvodu na jednom počítači, a teď tam sedí někdo s notebookem, tak se to tím vyřešilo. Tak to tam bylo v angličtině. Dobře, máme a. Tukneme tedy plus a dohledáme znova graf, jsme říkali, vybereme rychlý graf a zkusíme si tu druhou variantu, která je daleko obecnější a půjde nám rychleji. Řekneme, že získáme data SharePointového seznamu. A teď musí to být nějaký seznam, kde je aspoň jeden číselný sloupeček. Typicky to u nás budou třeba veřejné vysoké školy, které máme v importovaný seznam pomlčka školy. No a my ho teďka musíme naparametrizovat. Takže dole už není tolik parametrů, ale můžeme vybrat knihovnu. Vybereme nějakou z těch, které mají Jeden sloupeček aspoň jiné by nám nenabídl, které má jeden sloupeček číselný. A těch sloupečků číselných může být v tom seznamu více. Takže musíme ještě upřesnit, i kdyby to byl jenom jeden, který chceme pro to zobrazení a který chceme pro popisky. Takže pro zobrazení chceme počet absolventů. A pro popisky rozbalíme, chceme škola, protože tam je zkratka té školy. A už nám krásně načetl a není to už limitováno nad těmi 12 měsíci nebo 12 obecně čísly a máme to podle toho, jak je to v té tabulce, v tom pořadí s tím, že kdybychom chtěli, aby ty školy byly podle velikosti od největší po nejmenší, tak zadáme ještě dole pořadí řazení a zadáme data se stupně. A už vidíme, že největší je Karlova univerzita, že druhá je Masarykova univerzita, čili to je z mého pohledu obdoba Karlovy univerzity, ale v Brně jsou tam obdobné fakulty. No a pak máme u podivu Vysoké učení technické v Brně, které počtem absolventů aspoň v tom roce přesahly ČVUT. Ne o moc, ale jinak jsou zhruba stejně velké. Ano, u toho Brna je to trošku zkreslené, protože Brno tam má i takové fakulty, které nejsou v Praze, například fakultu výtvarných umění. Tady je na to zvláštní škola Akademie výtvarných umění nebo Akademie muzických umění. Dobře, takže Věřte mi, že kdybychom změnili něco v tom graf v tom seznamu, třeba tam přidali více absolventů do, do nějaké školy, takže tady by se to zaktualizovalo. Kdybychom to dělali online a třeba v druhém okně, tak tam máte dokonce tlačítko, kterým byste provedli okamžitě tu aktualizaci. Tak to byla půvabná aplikace a my jdem teďka na aplikaci z jiného soudku, která bude o obrází. Proto to mám v té mnou nazvané kategorii multimédia. Klikneme na kulaté plusko pod tím druhým grafem a zadáme, že chceme galerii obrázku, čili vyhledání galerie obrázku. A Ona mě sice nachystal, ale zatím neví, co tam chceme. Chceme tam jednotlivé obrázky. Ty můžou být z různých zdrojů, proto se nezeptal na jednu knihovnu. To bychom pak byli vázáni na tu knihovnu. On se ptá na jednotlivé obrázky. Proto je tam také tlačítko Přidat obrázky. Na to, abychom to parametrizovali v pravé části, to si nejdříve tam nějaké obrázky přidáme. Zatím je tam fialové tlačítko Přidat obrázky. Až už tam nějaký obrázek bude, tak tam tlačítko nebude zobrazené, ale nahoře bude menší plus Přidat, které už teď taky vidíme. Takže tukneme Přidat obrázky. Obrázky hromadně vybereme z nějaké knihové obrázku a tam sice nabízí poslední obrázky na webu, ale my chceme třeba nějakou školu vynechat nějakou maličkou, třeba vysoká škola politechnická výhlavě. Klikneme tedy na web po levé straně tam máme zobrazeny webové části, obsah webu a tam vybereme knihovna obrázků pomlčka školy. Máme tady obrázky veřejných vysokých škol, kdysi jsme je tam natahovali z demonstračních souborů. Cetelera A označíme všechny. A pak individuálně jsou podle abecedy, čili ta Jihlavská škola, ona se jmenuje Vysoká škola Politechnická, takže bude pod péčkem někde. To je na, na VS a PJ, jako Vysoká škola Politechnická Jihlava. Tak tam zrušíme zaškrtnutí a ona nepůjde do té galerie. Tukneme vybrat a vidíte, že tam máme zastoupeny všechny školy, jsou v opačném pořadí, to znamená, že od Z k a a je vynechána ta politechnika v výhlavě. Pomocí plus přidat bychom mohli přidat jiný obrázek, dejme tomu květinu encián, což tady určitě nechceme, takže naopak můžeme kliknout do té květiny encián a tuknout odstranit z té galerie, ne, že bychom odstranili obrázek z intranetu. No a teď my, co my s tím můžeme dělat? Vezmeme si tam třeba první, první nebo druhou s přátelnou školou VUT v Brně, to je budova rektorátu brněnského, klikneme tedy na ten druhý obrázek tuškou a díky tomu se nám v pravém potokně zobrazí. A e, ta poslední. volba, e, Poslední volba. E, je pro případ, že by někdo na ty obrázky špatně viděl, měl to přepnuté, aby se tam psali texty, to nemusíme řešit. No, dobře, takže jsme zadali, ale kde to je vidět? Nikde to nevidíme v té galerii. E, na to si musíme trošku záludné kliknout na tušku ve smyslu nastavení galerie a. E, a zkusíme cihlu. Jak se liší rozložení cihla? Vidíte, že, že se přihlíží k tomu, co bylo na výšku, co bylo na šířku a nějak to je hezky poskládali za cenu toho, že to mírně pospřázel to pořadí. No fajn, ale VUT v Brně tam nikde nevidíme nápis. To je až u karuselu, kde je nejvíce místa, takže klikneme na karusel. A vidíme západočeskou univerzitu, které jsme text nedopílňovali, šipkou doprava po a na VUT v Brně už to vidíme. No a ještě tam máte, to jsme vlastně ty obrázky načítali jednotlivě. Kdybyste tam zadali dynamicky zobrazovat obrázky z knihovny dokumentu, tak on by se vás zeptal, z které knihovny. A musela by to být knihovna dokumentů, ač tohle by spíš se hodí na knihovnu obrázku, a on by pak zobrazoval to, co je v té knihovně. Takže kdyby tam přibyl nějaký obrázek, tak by tady taky přibyl. Když to v tom našem případě by tam byly pořád ty stejně vybrané. Zase si klikneme do té volby vybrat obrázky. A jsme u třetí dílčí kapitolky 533: Vložit kód. To je velmi univerzální možnost. My časem spolu poznáme řadu programů Microsoftu i mimo Microsoft. No a když si v nich něco hezky nachystáme, tak bychom to mohli vložit sem jako webovou část. Stránku jsme nazvali obecně multimédia, tak můžeme pod pod obrázkem západu České univerzity kliknout do pluska a vybereme si tam vložit kód. Takže stačí napsat vložit a vybereme, vidíte, že je tam taková ta ostrá levá závorka a pravá a lomítkou prostě tukneme vložit. A obdobně jako u těch obrázků ještě není vyhráno. Musíme říct, kde, jak ten kód vypadá což máte v pravém panelu. A vidíte, že šedivě jsou tam dva vzory. Buď to to bude přímá adresa, což funguje jenom pro YouTube, anebo to bude kód pro vložení. Takže my si tam nachystáme oba dva ty případy. První webová část bude něco, co sedne k firmě Encian, a to sice... Video o galerii Encian. Neboli klikneme si na další záložku prohlížeče a zadáme YouTube. A v rámci YouTube budeme hledat něco, co je o popradu 24. Takže napíšeme poprat. 24, což je název webové televize, pomlčka, mezera, pomlčka e, Galeria Encian slovensky, Galeria Encian. Skutečně nám našel takový web, on e, tam na YouTube jsou sponzorované odkazy, takže to nás nezajímá a ten, který nejvíc vyhovuje e, je poprat 24 s nějakým tím vačou a nějakým tím zeleným průvodcem, řekněme. Obsah videa teď není podstatný od té galerii Encián, podle níž se firma Encian jmenuje. A my chceme odkaz, nemusíme to video ani spouštět, stačí kliknout na ty tři tečky a tam si vybereme sdílet a klikneme do kopírovat. To není věc Sharepointu, to je věc jenom nalezení adresy toho videa celosvětové. Klikneme na multimédia v Sharepointu. A V to vložíme do toho okénka. Už jak to vložíme, tak on to dohledá a ukáže nám to video. Jedinou vlastností, kterou ještě dále můžeme změnit, je změnit velikost podle stránky. Když to vypneme, tak je tam to video maličké, když to zapneme. Tak je to podle toho, jak tam máme místo. To necháme takto. A zkusme si ještě tu druhou možnost. Kdybychom neměli možnost vložit to přímo z adresit, což je u většiny aplikací takhle komplikovanější. Čili zadáme vložit. Vložit a do toho pravého okénka byste teďka vkládali odkaz někam jinam. Já to mám ve scénáři na Google mapách, takže by měly ty Google mapy jít vložit takovýmto způsobem. Jenže to teď nefunguje, no každý je to jiná firma, ještě jsou dost konkurenční, tak asi Google něco se aktualizoval a Microsoft na to ještě nestačil navázat. Takže když nemáme k dispozici mapu, tak se jenom podíváte, jak já udělám jiný příklad. Ten jiný příklad bude, bude Power BI. Čili my o Power BI moc toho nevíme. Já si to tady zobrazím v jiném prohlížeči a, a budeme se učit webové Power BI, desktopové. Zadám za prvé webové, takže Power BI, pardon, já to dávám do adresní řádku, měl jsem ta zadat Office.com a pak teprve dohledávat tu aplikaci. Takže do adresního řádku. si zadám office.com, odešlo. A teď jsem v jiném tenantu Vysoké školy ekonomické, kde mám víc příkladů Power BI, taky nějaký z nich vezmu. Čili kliknu si do spouštěcí, si se jenom díváte. A vyberu Power BI, kdybych ho neviděl, tak podle ABCD do, dohledat. Ve všech aplikacích, a tam mám jakýsi přehled sestav. Já bez většího komentáře vyberu sestavu Encian 3, to se časem budeme učit Power BI, a tam mám vizuální interaktivní analýzu. Čili vizuální je, že tam mám mapu, mám tam graf, mám tam tabulku, prostě okem snadno prohlédnutelné. Interaktivně, že to dokonce funguje, když si tady zadám třeba filtr muži u pohlaví, tak vidíte, že zatím byly tržby v oddělení distribuce téměř 600 tisíc. Když zaškrtnu, že to chci analyzovat jenom za muže, tak vám to vyfiltroval a měřítko už nejde tak jako před chviličkou do 600 tisíc, ale do 300 tisíc. To se budeme v Power BI učit. O to teď nejde vás do toho zasvětit. Ale my chceme toto vložit do toho SharePointu. Proč? Protože uživatel nebude ochoten si někde hledat Power BI, a může to také být spojeno s nějakými licenčními omezeními. To si řekneme podrobně v Power BI. Teď nám jde o to, jak to vsadit do té stránky SharePointové. Kliknu si na soubor. A tam zadám vložit sestavu a zadám, že chci tu sestavu vkládat do SharePointu online. Vidíte, že tam vyběhla jakási adresa, kterou já můžu nakopírovat. Ještě jednou se tady zadám vložit sestavu a zadám volbu publikovat na webu, což umožní vidět tuto stránku komukoliv na světě a, a, a máme tam dvě možnosti. Buď to si nakopírovat adresu, pak předvedu, že v další záložce a vidíte, že ne, nebo nevidíte, ale není to s těmi černými rámečky nebo tmavě modrými, takže to není na ČVUT, je to na VŠE, ta analýza. Já jsem si skopíroval adresu a doufám, že bude všeobecně dostupná, takže si kliknu v prostředí ČVUT na, do adresní řádku prohlížeče a skutečně jsem to vypublikoval, takže tenhle odkaz je funkční pro každé, Tak, a teď mi tady hlásí bez připojení k internetu, takže proto taky nenabíhá to Power BI. Doufám, že se to brzo vyřeší. Vypadá to, že jo, už je tam odesílání. Tady prostě chvilkově, aspoň u mě tady vepředu, vypadává internet, což je záznam v tým se, že tam kous, kousí chybí, byť je to několik sekund. Já to budu reklamovat. Teď s tím snad vydržíme. Tak, takže vidíme vidíme že skutečně No, dobře, takže se připojuje k té schůzce. Mám můj vkus docela dlouho. 13:58 jsme zhruba v první půlce. Jestli to teď nenaběhne pořádně, tak musím zajít na to IT zdejší, aby nám s tím něco udělali. No, no, tak sice i dnes tady naběhlo, když si zkusím jinou stránku. Jak jste na tom vy s notebookem? V pohodě. Takže jenom mě to tak zlobí. No, to je zajímavý. No, a to jsem kousek od vás. Evidentně to jde pomaleji. No, ještě tam nepůjdu, ale potřebuju to nahrávání. Tak přece jenom půjdu tou cestou, že tu zkusku ještě jednou spustím. Čili přece jenom připojit se a přenesu to do tohoto zařízení. že jo. Fajn, tak jo. Tak doufám, že nás to bude trápit jen málo, ale ne nulově, aby oni tu chybu mohli najít. Dobře, tak to vás nezajímá. Já se po, všimněte si, že ať jsem vypadl z té schůzky, tak pořád je tam červené kolečko, takže si se teďka pět minut se nenahrávalo, my jsme si ale nic nevykládali nového, takže se tak nic nestalo, jenom v nahrávce bylo pět minut. Nesmím zapomenout znova na sdílet, když nemáme žádného online tak by mě na to nikdo neupozornil a, a mám červenou, červeně orámovanou obrazovku, Aspoň jsem se probral, takže můžu zavřít ho. Jste to dobře viděli. A podíváme se, kde jsme to skončili, co jsme si to povídali. Byli jsme, byli jsme v situaci, kdy jsme měli vložit ten. ten hm, Power, to Power BI, ukazovali jsme si vložení na stránku celou, což nechceme, chtěli jsme ten kód, takže tady jsem zůstal, ano tady a ťukli jsme kopírovat, nebo já jenom ťukám, protože předvádím Power BI výjimečně jenom já, jako ještě nemáte nachystané. A vracím se tedy do, do toho týmového webu, kde mám volné okénko, vložím, chviličku počkám a po levé straně by mělo naběhnout to, co jste viděli před chviličkou na celé stránce. Už se tam odesílají data. Já to na chviličku zvětším a vypublikuju, protože tohle bych rád, abychom si předvedli. A zároveň, abyste se těšili na Power BI. Čili dole vidíme, že on z těch načtených dat dělá nějakou analýzu. Odkud ta data načítá? Někde jsou uložena v cloudu a, a, a dokonce to můžou být data třeba z nějaké veřejné webové stránky. Prostě chci tím říct, že se budou aktualizovat a měnit. To za prvé, že nám tam tečou jiná data. A za druhé, já na těch nateklých dat, si můžu dělat různé analýzy, proto se to jmenuje interaktivní. Či všimněte si, zatím je tam maximum 600 tisíc nahoře. Když zaškrtnu, že chci jenom muže, tak už tam mám 300 tisíc. A mám to v rámci té stránky. Takže do intranetu jsme si dali jakýsi zdroj informací, za prvé to bylo jednoduché YouTube, tam nebylo co obdivovat, prostě se to spouštělo v rámci té stránky. A za druhé to bylo Power BI, kde je to interaktivní, kdy si to můžu i nějak upravovat. Třeba říct, že tam bude zobrazené jenom oddělení distribuce. Pak logicky v tom grafu vpravo nahoře mám jen oddělení distribuce. Tak tímhle se budeme zabývat druhé polovině semestru. Teď jsme se e, e, zaměřili na to, že ta sestava která je poskytovaná Power BI, se dá vložit do té stránky přes HTML kód. A pojďme na další kapitolu. Tady už se zase přidáte, doufám, že, že nebudeme mít výpadky. A podíváme se na kalendáře. Na to si založíme novou stránku, čili tučná čára, když někdo byl v něčem pozadu, tak teď se přidá. Tukneme plusko, Přidat stránku. Obecně to nazveme kalendáře v množném čísle, protože tam bude mít dva druhy kalendářů. Jedna kalendář, který už jsme řešili, to byl, my jsme dokonce měli dva. Jeden byl kalendář událostí a jeden byly pravidelné porady nějaké. Tak, tady nám naběhlo to zase bez té šablony, tak já to uložím jako x2, aby. Možná, že to souvisí s tím horším připojením k internetu. E, tak a ještě jednou to, co vám šlo asi na poprvé, že tam naběhla ta šablona, ozubené kolečko a přidat stránku. Jo, už šablona zabrala. No a e, vytvořím stránku, nazvu kalendáře. A aha, tak tím já pan kolega z IT, tak to vezmu. Ano, prosím. Eh. Ano. Ano. No tak budu to muset přežít, kdybyste tam nebyl. Vy stejně jsem neměl na koho se obrátit. Zatím mi to naběhlo, takže zatím jsem v pořádku. Ne, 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 ne. No. Já si myslím, že co tady učím. <laughs> jo, akorát, že eh, jsem neučil SharePoint třeba prvotně a eh, ten, jak je cloudový, tak tam jsem úplně nabydlený, když to vypadává. Když to dělá o Excelu, no, tak to se přežilo. A ne, nevím, jak to vyprovokovat, ale fakt je, že se to vyskytuje občas. Eh, takže doufám, že až kolega bude mít chvíli a podívá se na to, takže to přistihne. Jo? No, <laughs> jasně. Jo, jsme domluveni. Děkuji a nashledanou. Tak, takže kalendáře a avizuju, že ty kalendáře budou dvou druhů. Ten první tomu budeme věnovat delší péči, protože se používá častěji a bude zobrazovat aplikaci kalendář. My jsme měli dva kalendáře, měli jsme kalendář událostí a pak kalendář porad, v tom poradním byly opakované schůzky. Jmenuje se kalendář pomlčka porady a kalendář pomlčka události. Proč to zdůraznuju? Protože podle abecedy kalendář porady jsou nejdříve. Když nyní vložím webovou část kalendář, ona se bohužel nemenuje kalendář, ale události, tak ono to zobrazí kalendář, který jsem dříve nachystal, pokud jsem ho měl nachystaný. Já mám dokonce dva, takže mě prvotně zobrazí ten podle abecedy první kalendář porady. Když by nebyl nachystaný kalendář, tak ho založí pod názvem kalendář bez přívlastku. Tak. Takže vidíte, že je to docela propracované a je tam spoustu variant. Takže když já teď vložím kalendář, tak já už ho mám nachystaný nějaký, tudíž to bude ten kalendář porady. A teď ještě koruna složitosti výkladu: tahle webová část neumí, zopak, ne, neumí zobrazovat opaku, opakované události. Čili když se to bude opakovat, což je v tom kalendáři porad, tak tam nic nebude. My se potom přepneme na kalendář eh, um, události, kde by měla být nějaká ta pracovní doba údržbářů nebo co jsme tam dávali. Tak to zkusme, čili do jediného oddílu eh, jednosloupcového eh, zadáme eh, eh, události. události. Vybereme je a není tam nic. Proč tam není nic? Jestli dáváte pozor? Ne. Ještě lépe? Pravda, nic jsme tam nezadali, ale on se s tím srovnal, že tam něco vybral. A vybral podle abecedy první kalendář. Což je kalendář pomlčka Porady. Podle abecedy je první. A ten má opakované události a ty se neumí zobrazit. Takže jak mi tomu pomůžeme, klikneme do tušky vidíte, že seznam zdrojem může být seznam událostí na tomto webu, čili je to podobně jako u příspěvku, že bych mohl zobrazovat i, i události z jiného webu, ale to teď neřešíme. My se soustředíme na náš a v něm to vybral první podle abecedy kalendář porady. Přepněte se na kalendář pomlčka události a už tam máme tu pracovní dobu u držbářů. Rozumíte? A kdyby tam žádný kalendář nebyl, žádná aplikace kalendáře, tak by si ho založil a jmenoval by se Kalendář. Čili běžný smrtelník, uživatel nemusí eh, znát aplikaci Kalendář, ale vytvoří si ji tím, že tam vloží webovou část. Ona ta aplikace Kalendář, jestli si vzpomínáte, byla v klasickém prostředí, takže nebyla tak hezká v tom moderním prostředí. Takže. Je to krok, jak ty uživatele nemíchat do toho klasického prostředí. No jo, a teď řeknete, vy nechcete míchat do klasického prostředí, ale co když chci přidat událost? Měl bych se podívat do té původní, do toho, do té původní aplikace a tam ji přidat? Nemusím, protože naštěstí v té webové části je tlačítko Přidat událost. Takže si ho vyzkoušíme. Tukněte Přidat událost. Jo, pardon, nejdříve... To vypublikujeme a teď klikneme, ještě ne, ne, tu stránku ne, propagujeme, čili zavřem křížkem, propagaci a zadáme přidat událost. A nevběhlo to do klasického prostředí, ale do moderního. A ještě tam něco přidalo. Je to podobné stránce, čili má to nahoře nějaký obrázek. A dejme tomu, že my bychom chtěli, kromě té projednání pracovní doby u držbářů, si tam vložit nějakou další událost, třeba školení SharePointu. Čili napíšeme školení SharePointu, a bude to po velikonocích 2. dubna, takže kdy zadáme šipkou, pojedeme na 2. dubna a bude to od 14.30 nabízí, protože to první půl hodina po aktuálním času, my řekneme, že to bude od 13 a bude to do 16. Kde? Bude to v školící místnosti 18, či napíšeme tam místnost 18, řekněme. Mohlo by to tam být i, nebo zadáme, že je to v Gbelské 44, tak ještě lépe. Gbelská 44, vybereme a on vám to zobrazí na mapě vpravo k tomu využívá samozřejmě své mapy, to by bylo trapné, kdyby Microsoft si muč, musel půjčovat googlovské, proto Microsoft eh, si vytvořil vlastní mapy pro své aplikace. Nejsou tak dokonalé jako googlovské. Já, já na Microsoft nedám doplatit, ale v mapách nemá naději v tuhle chvíli. Ale proto, abyste viděli, že kde je Belská, to bohatě stačí pro ten náhled. Eh, čili to je kde, adresa to trošku plete, to není adresa k Belská, ale je to adresa stránky, na které by byly detaily. Dejme tomu, že tam napíšeme https 2. Zobrazovaný název bude Encian. Kategorie, no to by mohlo být zajímavé, čili rozbalíme si kategorie, máme tam školení, nemáme tam školení, ale můžeme si ho dopsat. Když nevybereme, tak on doplní tu kategorii školení a o této události dejme tomu, vemte, doneste si notebook, doneste si notebook. A ještě chceme uživatele zaujmout nějakým obrázkem k té události. Klikneme nahoře do záhlaví, to je podobně jako u, u toho u stránek. A tam si zadáme vložit obrázek. Chceme to z fotobanky a v rámci fotobanky to bude. Na téma školení, že by tam něco bylo. Je tam nějaké školení, ale nejsou to zrovna dvakrát vhodné obrázky. Takže tam dáme lidé, hesla a pořád není to úplně ideální. Tak si tam dáme zkouška. No a už tam máme něco jako školení, takže klikneme si. Na jeden z těch obrázků, já třeba třetím řádku, třetí vyberu, vložím. To, že je to tam široké, to prakticky ne, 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 neuvidíme ten obrázek, hledat, že bychom si zobrazovali takto tu událost. Tukneme Uložit a vidíte, že na stránce, jo, to jsme ještě na té stránce dál, takže my se vrátíme zpátky na tu stránku kalendáře. Což asi teďka nejrychlejší bude zpět tlačítkem a ještě jednou zpět. A tím bychom měli být na té stránce kalendář. My to tady jde pomalej. Tak já, abych se nezacyklil, tak dám stránky, můžete také. A tam vyberte, vyberte kalendáře, jsme to nazvali. a vidíme to, co obvykle by bylo asi na domovské stránce, aby to bylo hnedka na ráně. A teď jsem klikl někam jinam, takže ještě jednou stránky. Měli to být kalendář. Kalendáře. Takže vidíme, že chronologicky je to seřazené, tudíž, tudíž, to školení, které je před tím 8. dubnem, je tam zobrazené, je tam zobrazené s tím obrázkem. No teď už víte všechno, co je na internetu MUSu, takže byste teoreticky ten internet MUSu mohli také zařítit. Vidíme u té události, že je to kategorie školení, že má název školení SharePointu, vidíme tam datum, čas, vidíme tam místo. A dokonce tam máme možnost vložit to do svého kalendáře. Takže klikněte na tu šipečku, ne šipečku plusko vlevo dole na kalendáři, že to vkládáme do kalendáře. Vytvoří se soubor s příponou ICS, což je to C je kalendář a ty další písmenka si teďka nepamatuju. Takže ICS, nějaký formát a klikneme otevřít. A ono se nám to ukáže ve formě. Ve formě. Teď je teda trošku pomalej, takže se to asi ukáže dvakrát, tak jsem byl netrpělivý, e, ve formě události, kterou byste mohli přidat do kalendáře, jako byste předvyplnili z Outlooku e, volbu e, události a nové. Už se vám to ukázalo, ukázalo, že jo? vám to půjde rychleji. No, tak ještě jednou teda e, kliknu. Jo, teď už to reagovalo jinak, tak snad se nám to podaří otevřít. No, ráno nám to šlo, tak nevím, do jaké míry tady teďka hraje roli ten pomalejší internet. Nevadí, já vám to dořeknu eh, a v průběhu toho povídání se třeba ukáže to kýžené okno. Eh, On by vám nechal potvrdit parametry té události a kdybyste doleťukli OK, tak by vám to vložil do vašeho Outlookového kalendáře. Aha, tady jsem nějaké okno tam to brzdilo, tak ťuknu ano. Tak teď jsem přivděl, teď to nebylo tím internetem, ale nějakým mým, mou prací o přestávce. Podívám se... na to okno. No tak. A v tom okně eh, uvidíme parametry. Už je tam vidím. A tukneme. Uložit a zavřít. Vidíte, že i ta kategorie vlevo nahoře byla. A když se podíváme, jsme to dávali na 2. dubna, takže v mém výchozím kalendáři v Outlooku, tam může být více kalendářů, se objevilo to školení. Já ho smažu, aby mě to potom nepletlo v mém reálném kalendáři. Takovýmto způsobem byste si tam mohli přidávat a teď odbočuju trošku o SharePointu, i události z jiných aplikací. Víte nějakou aplikaci, odkud by se hodilo přidat eh, do kalendáře mm, eh, událost? Co tak používáte často, když jezdíte MHD, tak nějaký vyhledávač spojení, ne? Eh, jaký používáte? No, Prosím? ano, anebo když jezdím, tak český rám. Jo, jo, ano, nevím, jestli v lítačce je to, co vám chci předvést, jo, že jo, že se snažili, jo. <laughs> tak to je vysoce aktuální, já vím, že to připravovali, protože můj syn s nima dost spolupracuje tím, jak dělají nějakou tu poptávkou dopravu a tu hrnou taky do ty pitlítačky to No tak to je skvělý, to je skvělý. Jak jste se k tomu dostal? Čili? E, ne, jo, ne. jo. čili nemáte střední dopravku nebo něco takového, ne, ne, ne. Bezvadný, bezvadný. No tak to budete testovat jednou i tu aplikaci na, bude to v, někde v, v, mezi Kostelcem a, a, a Českým Brodem. Na základě umělé inteligence vlastně poptávková. Četl. četl, četl. No, tak vidím, že Stefan to je perfektní. Dobře, tak, takže teď ale já se z té lítačky to ne, netrofnu předvíc, protože jsem se na to ještě nedíval. Tak to uděláme třeba z i dnes, tam to taky je, já to tady mám na kystane. Teď se klidně jenom podívejte, jak to bude probíhat. Ono nejde o nic jiného, než že je tam naprogramováno, že se vytvoří ten IC soubor. Ten IC soubor není složitý, on je textový a jsou tam vlastně ty podklady. Takže když si tady zadám, zadám vyhledávač spojení, tak a zadám tam nějaké spojení, já nevím, z Hákurovi, když jsme tady kousek do nemocnice Bulovka, když jsem o tom mluvil a řeknu, že by to mělo být třeba dnes po 20. hodině. Takže ťuknu si tam čas po 20. hodině a ťuknu prohledat. Tak přímé spojení na Bulovku tady nebude, bude to složitější, takže tady máme čtyři dopravní prostředky a dole pod tím v řádku máte sdílet, což člověk očeká sdílení třeba na Facebook a podobně, tak tady je to ve smyslu také přidat do kalendáře. Tuknu přidat do kalendáře a on, když to otevřu, tak udělá to tež, co před chviličkou ten kalendář, až na to, že teď to bude rychleji, jak už tam nebudu mít to zablokované okno. Kliknu si na Outlook, jo, tady už to je, a já ještě tady potvrdím a už můžu ukázat, doufám. Ano. Tak. A teď, jak to tam ten programátor poskládal, eh, tak eh, bude tam nějaký název. Spojení tákurová, pomlčka Bulovka a uvnitř eh, bude, jak to trvá všechno pomalu. Já pak restartuju počítač od přestávce, aby, abych si byl jistý, že to nebrzdím ani já. Eh, a tak tady je ta řížená, tížené okno. Ne, tak to není to okno, to bylo otevřené. E, t taky zajímavost, časem se o ní budeme bavit. E, už tam naběhlo to, e, to správné, takže zajímavost necháme na jindy. E, čili e, vidíte, že on je chytrý. Pan tester Speedu mi řekne, jestli to dělá i pitlítačka. Dává tam kategorii nějakou pit nahoru? takovýhle detail. Proč? Protože když tam je ta kategorie, tak já ji pak můžu chytit v Outlooku a říct, že třeba tyhle události budou zelené. Kdyby to v PIDu neměli, tak jim to dejete jako námět, že to na konkurenci mají. A, a vidíme, vidíme, že tam je teda rozpisté cesty a je tam i odkaz na to spojení. Tak, abyste si ho mohli vyvolat a třeba říct, že jste to nestihli a pojedete dalším spojem o pět minut později. Když tohle uložíte a zavřete, tak se vám to vloží do kalendáře, což já jsem tady byl teďka na tom druhém dubnu, takže kliknu v kalendáři na dnes, podívám se na večerní hodiny a už tam mám to spojení Tákurova. Mimochodem mám je zelené a teď, teď, musím zabíhat moc do detailu, protože někde v Outlooku je možnost zobrazení podměného a tam mám, když kategorie IDOS, tak to zobraz zelenou barvou. Kliknu a mimochodem je tam ještě zámeček. Co ten zámeček znamená? Ví někdo v Outlooku? A kolega z pidu mi řekne, jestli mají zámeček v pidu, když se takhle vloží událost. Jo, jo, e, no, to teda prověřím, pak jestli. Na, no, ne, nebudu vás zkoušet, nebudu vás e, to je osobní událost. A vy, když potom sdílíte ten kalendář třeba se šéfem nebo s podřízenýma. Tak on neuvidí, že tam máte cestu MHD. Jo? Typicky by to byla ne, návštěva zubaře, jo? Aby, a, aby mě nelitovali, že jdu k zubaři. E, mimochodem, kež by to u těch zubařů takhle bylo. Jo? E, poměrně sofistikovanější řešení v dopravě už je věcí ctí každého vyhledávače, ale když voláte zubaři, tak oni s vámi mluví, mluví po telefonu a nepošlou vám to. A ještě vám pak řeknou, zaplaťte pět stovek, že jste nepřišli včas na termín, a vy jste si je špatně poznačili, nebo oni vám ho nepřesně řekli. Eh, tak jo, takže eh, já tu událost, aby mě nemýlila, taky smažu. Eh, Deletem z toho Outlooku. A tím jsme trošku eh, odbočili eh, z toho tématu eh, kalendáře eh, na téma ICS soubory. A vrátíme se zpátky do zvelebování té naší stránky. My jsme říkali, že ty typy kalendáře jsou celkem dva. Jo a ještě, ještě pardon, ještě jedna věc. My jsme, než půjdeme na ten druhý typ, tak si upravíme tu stránku kalendáře a podíváme se, jaké jsou parametry, Parametry té webové části kalendář. Klikneme. Už jsme se dívali, že je tam z kterého kalendáře bereme ty události. A ještě tam stojí za zmínku, zase je tam nějaké to povolit na cílovou skupinu, to zatím neznáme. A můžete tam mít kategorii. Rozbalte kategorie a chceme zobrazit v tomto, v této webové části, jenom školení. Takže zadám kategorie školení a pak už tam není ta pracovní doba u držbáři, jo? takže to, to můžu použít jako filtraci a tu filtraci umí rovnou ta webová část. My tam zadáme zase všechny, všechny události, to znamená v kategorii zadáme vše. Ještě je tam rozsah kalendářních dat. Ono to zobrazuje všechny nadcházející události, čili ty expirované s těmi už nebude obtěžovat v tom kalendáři, ale to neznamená, že bych ji nemohl vidět. Podívejme se, ťuknu znovu publikovat. A kdyby tam nějaká ta předchozí událost byla, což tady nemáme, takže tady použiju ukázku z intranetu Movesu. Vidíte, že v tuhle chvíli na intranetu Movesu Není žádná událost e, dopředu, ale není ani na, té, ani na tom internetu musu, ani na internetu studenti, ani pracovníci. Takže ač nasávám ty údaje, e, tak prostě kalendáře prázdné v tuhle chvíli. E, když bych se chtěl podívat, a byly prázdné vždycky, e, tak si ťuknu zobrazit vše nad těma událostma a pak jako uživatel můžu zadat e, jiný interval. A já zadám třeba od 1. ledna, jestli aspoň od začátku roku tam něco bylo v kalendáři. A bylo. A vidíme? No vidím já, neviděli byste vy, protože je to z dílčího webu pracovníci, kam vy nemáte přístup věda, jakýsi seminář úterý 5. třetí. A tady také můžu zapsat tu kategorii. Či tady se můžu vrátit do budoucnosti, nebo omezit třeba tu budoucnost, kdyby těch událostí bylo hodně, což není případ ani internetu, moxu, ani Encianu. E, Dospátky do toho vašeho a e, tím máme kapitolu 4.1 o událostech za sebou. Ne, ještě ne. Ještě jeden detail ukážu. E, e, otázka: My jsme zadali toho druhého dubna. A skutečně se to vložilo do té, do té aplikace kalendář. Čili když si odskočím zpátky přes obsah webu a podívám se v obsahu webu do seznamu, který jsme kdysi nazvali kalendář pomlčka události. Už je jich tam hodně těch částí, takže když nemůžu najít, tak si kliknu do názvu, seřadím to od a Z a poté si vyberu. Kalendář pomlčka e, události a podívám se, jestli to funguje obou straně. E, vidíte, že v březnu je tam porada vedení, jenom z, té opa z toho opakovaného kalendáře jdu na duben a skutečně je tam i to školení SharePointu. Čili on ve webové části nemá ani kam by to zapsal, on to zapisuje pořád do té aplikace kalendář. A to už bylo opravdu všechno k tomu prvnímu druhu. A teď ten druhý druh. Takže vrátím se asi nejlépe tlačítkem zpět zpátky, abych byl na té stránce vlastně dvakrát zpět. A jdeme na kalendář skupiny. Co to znamená? My víme, že ten týmový web se vztahuje k nějakému týmu tým se rovná skupina zjednodušeně řečeno. E, a my, když e, budeme vypisovat nějakou schůzku v týmsech, tak v týmsech se dají vypsat schůzky dvojím Buď to kalendář, e, kalendářově, pak říkáte, komu e, je určena pozvánka na tu schůzku, anebo kanálově, když si vyberete nějaký kanál, třeba to zkusíme na kanálu obecné, a řekneme všem členům toho kanálu, ono, členové kanálu se většinou rovná členové týmu, pokud nemáme soukromé kanály. A nemusíme pak psát všechny členy týmu. Koho vy máte za člena týmu? Sebe a mě. Čili vy, když za chviličku vytvoříte se mnou analogicky jako já, tu, tu pozvánku do týmu, tak pozvete sebe a mě. Tak pojďme na to. Nebude to tentokrát v SharePointu, ale v Teamsech, abychom si pak ukázali, jak se to projeví do Teamsu. Takže, jak se to projeví v SharePointu? Jsme v Teamsech, tam si zadáme týmy. No, pro začátek. Ani ne týmy, ale kalendář. Takže kalendář. A řekněme, že bychom chtěli svolat schůzku na dnešek na 19. hodinu. V kalendáři klikneme 20. března 19. hodin. Klik, poklikáním klikáním otevřeme schůzku. A řekli bychom, s kým tu schůzku máte, jak se ta schůzka jmenuje. Je to, je to, je to, Aha, tak. E, e, takže teď vám myslím. Vysvě... Teď e, e, dělá to všem? E, ne. Takže každý jste na tom tak trošku jinak. Ale svým přičiněním, protože, a to mě teda fascinuje, že na ČVUT je takhle diferencovatelné, a rád bych to třeba pro další první ročník sjednotil, tak pak to dělá pro tyhle problémy ve výkladu, ale v používání. Protože vy. Uh, uh, máte svobodnou volbu, a teď teď mě budu vidět, kde se to zadává na ČVUT, jestli používáte uh, Office 365. Poradíte mě, kde to je. User mapu logicky. no. Uh, a tam se to někde dá zaškrtnout. Přesně tohle jsem měl na mysli. <hítějí vás hlavních rozdíci> Že si, Já nechci mít jasně, jasně, počkejte, tak to dotahneme do konce tu diskuzi. To mě zajímá. Čili kdybyste to přepnul do toho Microsoftu 365, se nejde vrátit, ale z Microsoftu 365 si můžete přeposílat poštu. Uh, tak to teďka jsem opatrný, jestli to není nějakou restrikcí, ale jo, jo. Yeah. Ach jo, uh, jo. tak to vám, to vám rozumím, to vám rozumím a budu o tom uvažovat a pokusím se v tom konat, ale to je na dlouhé lokte, když jsou to takovéhle obecné věci. Uh, čili ano, uh, takže když tam nemáte zapnuté ty M365, tak nemáte kalendář, protože je nemáte v M365. Prosím, ano, budete koukat, přesně tak. Čili já teď nedokonám to zvaní jednotlivého uživatele, protože to je jedna varianta kalendáře, o které nechci mluvit. Já chci mluvit o té týmové, čili a ta nepůjde, myslím, taky vám za chviličku. Takže ťuknu zavřít a teď teda půjdeme do týmu. Všichni zkoušejte se aspoň tam podívat, byť to teď nedokonáte. A, a v těch týmech si najdete ten tým, který jsme zakládali kvůli intranetu, čili nazvaný tím NS24. Pomlčka vaše příjmení. A tam vezmeme třeba kanál obecné. Členy, členy toho týmu. Jste vy a já, že jo? To jste dělali kvůli tomu, abych se mohl dívat na, na, na domácí úkoly a testy a seminární práce. Čili, když teď se zvete tým, tak se zvete nás dva a, a uvidíte, že já dostanu na to pozvánku za chvíli. Čili jsme v kanálu obecné a tam zadáme, že chceme plánovat schůzku, což v kanále je vpravo nahoře. A tam máte dvě možnosti. Okamžitá zkuska, to můžete všichni. Naplánovaná zkuska, to můžou jenom ti, kteří mají přepnuto do ofisu 365. Čili ti, kteří před chviličkou říkali, že můžu, že vidějí ten kalendář a můžou v něm zakládat zkusku, tak ty teďka vidějí naplánování zkusky. Je to tak? Je to tak. To je normální stav. jo? A já mám ten normální stav, takže kdo má normální stav, tak naplánuje zkusku. No ono jako na tom akademickém prostředí je to takový jako pošklebek a úsměv, ale pokud je o firmu jako třeba Česká spořitelna, tak to musí šlapat dokonale, jo? tam nejde, aby někdo nedostal pozvánku. Eh, tak a teď se podíváme, eh, musím vyplnit účastníky. No nemusím, kvůli tomu dělám kanálovou zkusku, abych to poslal tě, těm týmovým e, členům. A pozor, já tady teď nejsem kvůli tomu vykládal tým si, ale tohle si nemůžu odpustit. E, máte tam dole vypsán ten tým pro jistotu. Mimochodem, i kdybyste na to šli z kalendáře, tak ten tým si tam můžete vybrat z týmu, kam máte přístup. A co přibylo nedávno, mám pocit tak před třema měsícema, a s manželkou jsme na to čekali tři roky, na, ten, na splnění tohohle námětu Microsoftu, ten námět nešel od nás, od spousty dalších lidí, je, aby tam bylo možné i ve firemních tenantech posílat osobní pozvánky, protože za koronaviru to bylo tak, že tady ta volba nebyla a v školních tenantech, když se založila schůzka, tak se poslala všem pozvánka. Ve firmích se neposílala pozvánka, jo? takže to se velice špatně vykládalo, že se to chová jinak. Teď oni to sjednotili a je to na vás, jestli tu pozvánku pošlete. Jenže sjednotili i to, že standardně to není zaškrtnuté. To znamená, že ve škole učitele, kteří byli zvyklí, že když založí pravidelnou výuku takhle, že to přijde těm studentíkům do kalendáře, tak teď nepřijde, pokud nezaškrtnou tu osobní pozvánku ale ve firmě je přínosem to, že to můžeme zaškrtnout, což my teďka zaškrtneme, ne, že by to bylo důležité pro ten SharePoint, ale pro to předvedení, co to udělá. No a tu schůzku nějak rozumně nazveme, čili ta týmová schůzka bude na téma třeba týmové školení, to nazveme týmové školení. A bude se to konat opakovaně, Týmové školení třeba Power BI, ať se to trošku liší od toho předchozího příkladu. A bude se to konat opakovaně, takže pod teď to opakování to se tam těžko vykládá na školeních. Vy musíte zadat dobu, kdy se to bude konat pravidelně. Dejme tomu, to bude v pátky od 13. do 16. Čili zadám od 13 do 16. Čas jsem zadal. Ale den. Nezadávám tak, že bych tam zadal třeba od příštího týdne do 30. června, ale zadám to v tom opakování. opakování není čas, ale jenom den, takže ťuknu opakuje se a jak často bude probíhat to školení týdně. Nebývalo tam dole vybrat datum konečné, takže když zadali týdne, tak to bylo až do smrti a vždycky se mi říkat na školení, musíte ťuknout vlastní, aby tam bylo to datum, to se přizpůsobilo teďka, takže vlastně jedno jestli jdu z týdne nebo z vlastního a zadám, no chci, aby to bylo v pátek, takže se pokusím vypnout středu, nepůjde mi vypnout, protože on nepřipustí, aby nebyl žádný den, ale můžu přimáčknout pátek Teď by to bylo ve středu i v pátek. Já odmáčknu středu, a už to odmáčknou člo. Tak drobná, drobný, častý dotaz a problém. A datum bude, že ta školení budou jenom do prázdnin, čili ťuknu do 30. června. A ťuknu uložit. Ano, mám tam, opakuje se vždy v pátek, v pátek od 23. do 36. Jde to tomuto týmu. Mohl bych tam přidat místo, popis, to teď není podstatné, nějaké parametry té zkusky. Čukneme e, poslat. E, no a e, vidíte, že je tam proužek e, týmové školení Power BI. Ten proužek, e, který tady vidíte dole, tak je zraní výuky, ten jsem nestačil smazat. Já ho pro vás e, e, smažu, takže... E, když do toho proužku kliknu, tak jako zakladatel můžu vlevo nahoře, bude mít zrušit zkusku. Můžu zadat i proč zruším tu zkusku a zruším ji, aby tam teď nás nepletla. A vidíme, že tedy, a teď mi to tady cinká v úzovkách na hodinkách, protože všichni mě zvete, no všichni ne, kolega Spidu nezve, protože má důvody, že nemůže zvát. A, a, já bych měl vidět teďka spoustu pozvánek ve svém kalendáři. Ten kalendář můžu vidět v Outlooku, ale můžu vidět také, teď už nejen s týmovýma událostmi a vidíte, no ježiš, tady je školení samé. Ale oni jsou šrafované, protože já jsem mi nepřijal. No až budu mi chvíli, taky je odstraním, aby mě to nerušilo. V kalendáři jsou šrafované. Já jsem vám účastné potvrdil. Jediný, který je plnou čarou, tak je je ten můj, protože tam jsem organizátor, takže tam je to automatické. Když bych vybral, tady někteří byli, byli méně, méně nároční, zřejmě mají kratší školení, takže kliknu a podívám se na parametry Marek Duj, a ťuknu ne připoj se, ale zadám ne, na to školení nemůžu jít. A nemůžu jen, jít jenom na to 22. nebo celé celý celé období. Já zadám odpověď je na celou řadu a vyberu odmítnout. A už tam ten proužek nemá. A kolegovi přišlo, že jsem mu odmítl zkusku. Dobře, a, ale teď proč. Proč jsme najednou odbočili? A dokonce i Simona Rosior e, e, už se přidala. E, takže e, proč jsme si to říkali? Protože e, za prvé zůstaňme ještě v těch týmech na chviličku. E, když to bylo v těch týmech, takže kliknu na týmy. Já jsem v tom e, týmu patřičném s, s tou květinou Encián, a zadám tam že bych to chtěl vidět nějakou rekapitulaci. Takže ťuknu na vodorovné nabídce příspěvky soubory, přidám plusko a vyberu si tam aplikaci, která se jmenuje kalendář kanálu. Pokud byste ji tam neviděli, tak si vyťukáte kalendář a, a aplikace. Nevím, jestli to není tím, jak jsem to předváděl na posledy, u mě preferované. Kliknu kalendář kanálu protože já chci do té záložky jim zpřehlednit, že je to, a po to, bylo to česky, a teď jim to nějak vypadlo do angličtiny, kalendář kanálu. Tuknu uložit a tím pádem se můžu podívat v té záložce, Kalendář kanálu. Aha, tady je to školení. Další pátek je prostě zkontrolovat, jestli jsem to napsal správně. A e, protože zaměstnán ctí velikonoce, e, tak e, chci zrušit e, ne 22., to je tenhle týden, ale najedu si na 29. Tam kliknu jenom jednou, ne poklikat, kliknu jednou. Jasně, e, takže ne, poklikat jsem měl, abychom byli v těch vlastnostech. A a tam jako autoři máte zrušit schůzku, rozbalte to, ale my nechceme zrušit všech, celou řadu. My chceme zrušit jenom jeden výskyt. Tady bohužel překladatele nebyli důslední, takže tam zrušit opakování, což je děsně matoucí. Protože to evokuje, ještě čeština má jedno opakování a dvě opakování. To množné číslo má stejný tvar. Takže tohle je zrušit jedno opakování. Radši bych tady viděl slovíčko výskyt ťukneme zrušit opakování. Teď jako k dobru, jak se dá špatně překládat nahoře, máte otázku správně, zrušit výskyt, dole máte zrušit opakování, ale nic není dokonalé. A můžete ještě napsat důvod velikonoční pátek. Velikonoční pátek. A ťukneme zrušit opakování. Jestli jste to udělali, tak já bych to měl také na tom velikonočním pátku mít. A teď je otázka, budu to tam za prvé, když se podívám na ten velikonoční pátek, což je 29. tak vidíte, že už tam nemám tu svoji událost, kdežto v předchozích týdnech ta událost je. Takže zafungovalo a v následujících týdnech zase bude. Tak, a to jsme odbočili do týmů, které stejně na konci semestru si máme říkat: Tak tohle máme k dobru, protože my chceme tenhle kalendář, jmenuje se Kalendář kanálu, tak zobrazit také v tom SharePointovém týmu. Takže klikneme si na SharePointový tým, jsme tam na stránce kalendáře a ťukneme do upravit. A poslední věc před přestávkou uděláme, že si tam vložíme tu webovou část, tu druhou. To znamená, já to tady takhle ukážu, kalendář, ne kalendář kanálu, ale skupiny to nazývají v SharePointu. Bohužel taky není sjednocená ta terminologie. Čili ťuknu plusko a vyberu si kalendář skupiny. Čili napíšu kalendář a vyberu skupiny. No a vidíte tam, doufám, tak proč to tam nevidíme teďka. Tam by měly být schůzky týmu. Asi jo, asi jo, ale ne, to, to by bylo synchronizovat kalendář, kdybych udělal úpravu mu pod rukou, Možná v máte správný kanál. No, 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 to je jediné, co by eh, mohlo být. F -f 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 -f. Eh, tak teď je otázka, kde já jsem to, já jsem to dělal. Takže tým N24 kubálek M365. Eh, když se podívám eh, na eh, ty týmsové, tak tohle bylo. Radši na celou obrazovku zadám, ve kterém to máme e, tým. Jak to snadno, rychle uvidíme? No, podíváme se, jestli je to ten správný. M365, kliknu. Obecné. Ne, pardon, to je náš předmět. Já si mám dívat tadyhle. Jo, jasně. Tak teď to bylo moje nedopatření. Já jsem. To dělal v té ranní skupině. A vám se to ukázalo, že jo? No, no, takže princip je jasný, akorát, že já jsem to dělal v jiném týmu. No, a to je všechno. Vy, vy si to můžete pak přidat eventuálně do svého osobního kalendáře. Tím jsme probrali kapitolu 5.4.2 a celou kapitolu 5.4. A po přestávce nás čeká kapitola nazvaná aplikace Microsoftu, či to nebude kalendář, ale to bude odkaz na jiné aplikace. A začneme nejpodrobnějším výkladem, a to sice aplikací Forms, která by se vám mohla hodit třeba i pro bakalářské práce, pro nějaký sběr dat. Je někdo z vás, kdo použil aplikaci Microsoft Forms někdy? Jeden, dva, tak váhavě, takže my si ji probereme nejdříve. Tady Hold bude muset říct něco o té aplikaci a pak si ji tam vložíme. To vkládání těch Formsových formulářů je velice hezky řeš, e, řešené tady. Máme 1454, to znamená, že budeme pokračovat 1509.